Bývalá tajná pozorovatelna STB na samém vrcholku chrámu svatého Mikuláše v centru Prahy bude přístupná veřejnosti. Vyškrábat se do ní budete moci od dubna po desítkách schodů. A to naprosto stejně, jako se do ní desítky let složitě šplhali agenti státní bezpečnosti. Pozorovatelna totiž fungovala už od roku 1952. Přezdívalo se jí takzvaný dětkostroj, protože agenti, kteří tady sloužili, byli většinou důchodci. Ve věži měli dlouhé služby, na kterých se střídali většinou po 12 hodinách. Princip té pozorovatelny, nebo proč tady byla, je, že je tady výborný výhled na ambasády americkou, britskou, japonskou, německou. A primární úkol agentů bylo sledovat pohyb okolo ambasád a dávat informace vlastně mobilním hlídkám dole. Momentálně se pozorovatelna rekonstruuje tak, aby byla pro návštěvníky co nejautentičtější. Zůstane tady originální linoleum, originální elektrické rozvody a tady za mnou vlastně můžete vidět, agenti si zřejmě krátili dlouhý čas vylepováním obrázku svého oblíbeného fotbalového týmu. Dále si také budete moci prohlédnout jednoduchou postel nebo záchod, který agenti používali. V rámci připravované expozice budou k vidění taky třeba snímky, které agenti za dobu pozorování pořídili, nebo jejich foťáky a dalekohledy.